A dávam nahoru. Jero, ty vieš, čo je to? Vyhrávam. Utíka pryč. Bez čoho som ho chytnul. Dal som pryči. Poď sem, ja mám zbraň. Amo. Pičo, ma desere pes! Ok, já jsem našel do cansku. Nechápu jako. Tak jo. Jiru, se tady ten pičus. On nemá zbraň asi, ale. Jo, nemá zbraň. Nemá zbraň, co dělá? Dead. Zada, Zasraná močko! Juki, pomoc! Ježiš, on je na hit! Kokot je vlej. Pojď ven, pojď ven. Já mám shockwave, já tam skočím, ale nevím, kde jsou. Ok, nice, to shockwave mě docela zafungoval. Dead. Dead. Ok, našel jsem Gocansku. No jeď ale! Pičala! Oh. Nice, shake, shake, shake. Aha, nepotřebujem, nepotřebujem, nepotřebujem! Oh, ježiš, to je gocenská, holy shit. Oh, my bože. To jaký flick jsem mu najebal. Pojď, okej, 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 okej. Dělej! Ale tak uhni mi! No double edy pořád neumím, piče, ale... Je na hit. Nice. Oh, je tam, je tam, je tam! Ježiš, je na hit. Kamo, kde je někdo? Tam je rift, tak jdem tam. Nemůžeš označit rift náhodou? Dřív šlo, ne? Mám. Zabrž auto, ne? Thank you.
ani nemá cenu tam jet, kámo. Jeden má bílý. Nevím, ale jsem ho bylo 11. Nevím, nepotřebuji spas. Sorry, Staňa. Za náma! V tom baráku! On ve mně jebl asi. Jaj? Za 20. Halo, má spas, co mi dá za bombu? Měla bombu jak svině, ten jeden. Tady se healuje u mě, by the way. Jde. Kondo! Aha, to co měli, pičo. Pičo, oni se boxují. Oni se boxují, bro. Dostal 70. Jako? Krekl, au! Co mi dal? Jeden je kreklej. Co jsem dostal, kámo? Jeden se healuje a druhý nevím kdo. Ale jako dal mi dobrý bomby, no. Tady kempí v boxu prostě, kámo. Halo, aha, tady. Za 90. A, já jsem dostal dozad ještě. Ježíš, vyhulte si. Jsem dead asi. Hlava. Nice. Já nemůžu pomoct, ok, já se healu, já nemám hapka. Jeden je nade mnou, jeden je nade mnou. Co? Zajete, kámo, je u mě boxu. Nemůžu. Ježiš, kámo, jak to zajete, jeden je dead, jdu ti pomoct, jdu ti pomoct. Kreklej? Halo, proč fazuje? Má jedno HP, má jedno HP. Ha, Eri... Nebo jedno HP. Tady. Tady. Oh! Mám je! Dead, kokot. Dead! Nejhorší rush, nejhorší. Co, no? Kolik mám healu? Beru sniperku na nosku. Hejpek běží, 3, 2, 1, hlava! Skoro, vyskočím. 3, 2, 1, teď. Co dělá? On jde k tomu autu, já mu dám snipe. Ty dostáváš. Co to je zahrát? On nám ho vyžeral. Pamatuješ si mě, jo? Kámo, pamatuju si úplně všechny. Co měl za loot? A, no, nice, Starkovi zbraně jebnutý. Juki. Nevím. Jo, spravíte dál. Kam snad k němu držku, prosím tě. Kámo, jak hrajou. Chom, co dělaj? O, prosím! Kamo, to mi dal! Za 30, nice. Ještě jednou za 30, jak je? Já nevím, co mám dělat. O! Ježíš, to je strašně špatný hráč. Eriži to, dělej.
Nemůžu, ne, zalezel. Edit než ty nebo já? Okej. Okay. Já. Kurva. Edit. Ne! Sto! Utekl kokot. Já si že na pokry, čurá. Tři ještě kdyby. Pak zabijem dva a pak mu dáme noskop. Tady je další. Předposlední u mě. Nezabij tam toho, jo? Nezabij tam toho. Pak zajeba tady tohle. Tam toho nech jít do zóny. Kamo, co dělá? A jo, že si... Kamo... Já ho nevidím, ale... Kde, ježiš? A ten druhý je tam nahoře. Máš valspady? Jo. No scope, počkej. Pičo! Jedu já skybase prostě. Ježíš, on dělá taky, ale. Ježíš, já jsem vám použil bounce pad. Halo, proč bossuje? Pojď píkni, znič mu to. Kamu, co dělá? On skočil dolů? Já jsem myslel, že umře, kámo. Kde je? Honou skoupnu. Někde, nevím, tam ničí. Já jsem... Já udal nosku! Oh, holy shit! Já udal nosku! Já jsem postupoval. What the fuck? To, co jsem udal? Halo.